Tak co, Davide, taky se za volantem někdy pořádně rozpálíš? Horko ti bude i tady, ve slévárně. Musím říct, že ve slévárně jsem ještě nebyl. To je hrozně zajímavá práce, ale možná se musí trošku dávat pozor. Profese slévače je jedním z nejstarších řemesel. Hodí se pro ty, kteří zvládnou udělat pořádný kus práce. Slévač vyrábí polotovary nebo přímo hotové výrobky, a to odléváním rozžhaveného kovu. Kdybych nevěděl, že jsme ve slévárně, tak si snad myslím, že jsme v pekle. Jaké je tu teplo a dělají tu moc pěkné věci.